vzletneme až k nebesům dál. Jenom víš a víš, křídla naše stále září nám. Všechno zdá se, náhle pochopíš. Už víš, stačí věřit v nás, v tu kouzelnou zem, kde všichni žijem. My jsme Wings a síla dívčí zvítězí. Zvládneme víc, než můžeš chtít. Televize Barrandov uvádí Wings Club. Znečištění. Gardeny, ahoj! Dej tomu šťávu, Aisho! Morfix! My jsme Wings! Ahoj lidi! Natáčím! Jdu na to! Jo! Bezva! Krása! Nádhera, Aisho! Ukaž lidem, co je láska, Floro. Jasně! No teda. Skvělý. To je krása. Muzo, nakopni to. Velký třesk. Vyřiďte to mámě i tátovi. Vyřiďte to všem, co znáte. Wings Club Band na pláži zítra večer. Živě na streamu. Hořící drak. Show, holky. Určitě byla vidět v celé Gardénii. Prosím, Kiko, mrkvový džus. Roxy, děkuju, že to můžeme odehrát tady. Skvělý způsob, jak strávit poslední směnu ve Fruity klubu. Poslední? Co? Vzali mě na Alfii. Roxy, to je skvělé. Bez tebe bych to nedokázala. Starala ses o mě jako starší sestra. Ušla si kus cesty, Bloom. Bez tebe bych to nedokázala, Daphne. Myslím, že ano. Ale vždy se ti pokusím pomáhat. Kéž bych pro tebe mohla něco udělat. Sestřičko moje. A Daphne, Bloom, není ti nic? Ale ne. Pojďme na vzduch. Co to bylo? Něco je tam špatně. Podívejte! Jsme v rudích. Překračujeme kapacitu. Musíme splnit plán. Takhle ale dojde k úniku ropy. Tohle nechte na mě, dělejte svou práci, nebo si najdu někoho jinýho. Únik nezjištěn. Víte, ale na Zemi jsou nejméně 1000 ropných plošin. No, můžeme hlídat aspoň tuhle. Co? Co je s tebou, Sky? A co máš v té krabičce? To je eraklionský přívěsek. Jo, další královská cetka. Ne, je to něco víc. Když vládce Eraklionu předá přívěsek své pravé lásce, žijí spolu šťastně až do konce života. Chci ho darovat Bloom. Oh, chápu. Nesmím ho ztratit. Aisho, to byl teda výkon. Jo. No vážně. Dámy, tak nás tu máte.
Ahoj, Sky. Už jsme si říkali, kde jste. Stihl jsi vystoupení? Nechal ses ostříhat? Ano, Takže pořád chodíš ke královskému holiči. co tím chceš říct? Víš, letos jsou in klobouky. Ale holky, oni tě škádlí. Podle mě je prima. Pro tebe. No, Helio. To jsem si stáhnul z přenosu. A pro princeznu Stelu jednu specialitku. To je milé. Děkuji, Brandne. Mrkvový džus? Mrkvový? Mrkvový. Promiň, lásko. To léto bylo tak krásné, že ano? Ano, bohužel jsem musel být pořád na Eraklionu. To nevadí. Nakonec si přece korunní princ. Až se vrátím na výcvik, přebere to po mně otec. Tento rok už žádné princátkování. Jo, o čem si to se mnou chtěl mluvit? Jo, no, Bloom, já totiž chtěl jsem... Tak, Bloom, co ty na to? Teda... Ale... Tohle je problém. Ano, Totiž... měl bych s tím počkat? Ano, až spolu budete sami. Kde je Aisha? Ach, Nabu, chybíš mi. Hele, tady je. Aisho, jak je ti? Bezvadně. Čekám, až se ozve Tresa z té korunovace. Ta bude dnes, že jo? Ano, dnes je ta sláva. Tresa mi pošle přenos. Všechno v živém vysílání. To je Tresa. Na tu si vzpomínám. Můj strýc král Neptun a tetička královna Ligea. A dvojčata. Bratranci Nereus a Tritanus. Páni, to jsou fešáci. Jo, krásavci, teda aspoň tenhle. Nereus, to jo, to je zlatíčko. Ale Tritanus, tak ten je trochu mimo. Strýc Neptun dnes určí jednoho z nich příštím králem. Přišli jsme o něco? Klídek, Timmy, tebe korunovat nebudou. Ale zdá se, že jdete akorát včas. Tresinko! Sestřenko? Počkejte, obřad za chvíli začne. Sestřenko, já se tak těším. Já taky, Treso. A jsme tu všichni. Ahoj! Zdravím vás. Vítejte v trůním sále krále Neptuna. Za chvíli se to všechno spustí. Krále Neptun určitě zvolí Nerea. Je tak úžasný, myslím na rozdíl od Tritana. Na rozdíl od Tritana. Toho budou litovat. Hodně litovat. Otče, nemohu Tritana nikde najít. Pak musíme začít bez něj. Ale otče... Je to jen jeho volba, synu. A teď korunovace započne s tvým bratrem nebo bez něj. Občané oceánu Androsu, přátelé, rodino,
Nastal čas, abyste přivítali příštího krále. Nezměrnou mocí oceánu Androsu, energií vln a silou našich proudů. Teď přijde to nejlepší. Pozdravte všichni Nerea. Nereus, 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 Nereus. Synu, přistup. Prohlašuji tě, Nere, korunním princem a příštím králem oceánu Androsu. Jak? Kdo se opovažuje napadnout krále? Pozor! Princezno Treso! Treso! Co se stalo? To ne. Co se děje? Přátelé, uklidněte se. Ne! Tak pojď. Ten vrah stráže! Zadržte ho! Ty zrádče! Treso, ne. Hlídej bratra. Všichni ustupte! Mému synovi neublížíš. Tvému synovi? Tritane! Tritanus. To je přece Tritanus. Tritanus je to. I já jsem tvůj syn, ale ty jsi chtěl mého bratra. Protože bude lepší král než ty, Tritane. Proto vás teď všechny zničím. Přesně to bych od tebe čekal. Odvezte ho do žaláře. Uvrhněte ho do kopky tak hluboké, že z ní neuprchne. Co se děje? Nevím jistě. Zřejmě tam došlo k nepokojům. No, nevím, co se tam děje, ale král Neptun to určitě zvládne. No tak, Treso, zvedni to. Ty, Bloom. Co se děje? Co to bylo? Utíkejte! Žádnou paniku, vraťte se na místa. Zavřete ji! Zavřete ji! Lidi honem! Přichází to odtamtud. Ropa! Do oceánu uniká ropa. Ach ne, ta plošina. V potrubí je několik prasklin. Do vody proudí obrovské množství ropy a na plošině je požár. Tak jo, Wings. Musíme zachránit dělníky a zastavit únik ropy. Floro, můžeš letět taky? Jo, musíme tam vyrazit. Pomůžeme vám. Bloom, já bych šla taky. Promiň, Roxy, ty radši zůstaň tady. Musíš se postarat o lidi na pláži. Magic Wings! Believix! Bloom, víla dračího ohně! Aisha, víla vln! Stella, víla zářícího slunce! Můza, víla hudby! Tekna, víla technologie!
plošina. Ztrácí se v kouři. Letím tam. Planoucí štít. Pomoc! Našla jsem ty dělníky. My si poradíme s ropou. Jdeme s tebou, Bloom. Budeme vás jistit. Ano, jdeme. To potrubí. Musíme zastavit únik do moře. Pojďme! Magie ohně! Pomozte nám, prosím! Zachraňte nás! Stelo, musíš mi pomoct. Jasně. Jen klid. Já odrazím ty plameny. Dvojí zatmění. Pozor, peníza! Spadne to! Harmonický útok! Pomozte mi odsud! To se ví. Ne! Pozor, ne! Ne! Lapač ohně! Ty my jedeme! Pomoc! Zachraňte nás! Držte se! Hop! Ten únik sílí! Technošok! Teď výmaz ropy! Tekno, skvěle! Sevření lián! O ne! Lapač ohně! Bloom, pozor! Pomoc, pomozte mi! Rybne! Bez obav! Mám vás! Vejta ho! Floro! Tak, stačí to. Pořád to uniká do moře. Zůstaň tu, Floro, já to zvládnu. Dech ve vodě! Má křídla. To asi budou všichni. Ne úplně. Koukej. Sky, ten předák. Hej! Skočte! Neopouštějte mě! Ne! Jenom klid. Ne! Sky! Díky. Jak se k němu dostaneme? Teď už je to na Ajše. Ta prasklina. Morfix. Už ho přeberu, Aisho. Z potrubí uniká ropa. Musíme to zastavit. Aby se ropa nešířila. Vyčistíme vodu. Musíme spojit síly. Očistný vítr. Křišťálová voda. Zelená záplava. Wings společně.
Takhle, Wings. Je tu jen zelená technologie. Přirozená vodní filtrace. Pohon solární a větrnou energií. Ale nemáme ji všechno. Pod vodou je ropná skvrna a šíří se oceánem. Ano, ale udělali jsme, co jsme mohli. Musíme dostat do bezpečí ty dělníky. Kiko. Bylo to ve zprávách, hned jsme přišli. Tolik jsme se snažili, ale ani to nestačilo. Ztratil jsem ho. Ta uniklá ropa by mohla znečistit velkou část oceánu, ale magie se vrátila na Zemi i do jejich moří. Takže to znečištění a magie jdou dohromady? Majku, myslíš, že by se ta uniklá ropa mohla vyplavit? Bohužel mohla. Mám nápad. Co ten koncert pojmout charitativně na záchranu moří a gardenijského pobřeží? Jo, to je vážně bezva nápad. Dejte ho do kopky vedle těch potížistek z Magixu. Tritanus, že? Známe tě z vyprávění. To ty ses pokusil vlastnímu bratrovi sebrat titul korunního prince. Už teď se nám líbíš? Co jste zač? Povězte. V androském žaláři vstřebá Tritanus toxické znečištění a promění se ve strašlivou stvůru. Spolu s Trix půjde na Zemi za dalším znečištěním, aby se stal ještě mocnějším. Překazí Wings jeho plány? V českém znění Kateřina Petrová, Jitka Moučková, Ivana Korolová, René Slováčková, Terezie Taberiová, Petra Tišnovská, Libor Terš, Irena Hrubá, Petr Burian, Kateřina Lojdová, Vojtěch Hájek, Radka Malá, Radek Hope a další. Překlad Jana Děžínská, zvuk Dušan Matuška, dialogy a režie Jiří Ptáček. Vyrobila společnost SDI Media.